kým se budete potkávat v Celavita Academy? Mirek Grus je srdcař, který patří mezi českou kuchařskou elitu. Učil se u nejlepších a o své zkušenosti se s vámi rád podělí. V pražském hotelu Renaissance začínal se Zdeňkem Polreichem. Touha učit se venku ho zavedla do Marriottu ve švýcarském Curychu. Další příležitost nebyla v skutku ledajaká. Restaurace Allegro v hotelu Four Seasons. Slavní mistři Vito Molika a Andrea Accordi byli veselými parťáky. V té době také tato restaurace zaznamenala obrovský úspěch. Byla to michelinská hvězda, vůbec první v Česku. Toto období zanechalo výrazné italské stopy na Mirkově stylu. Ostatně je snadné se zamilovat do Itálie. A tak není divu, že následovalo angažmá v restauraci Palagio ve Florencii. Srdce Toskánska je centrem úžasných kulinářských kouzel. Co víc si přát? Další štací byl luxusní pražský hotel Augustín, sídlící ve starobylých klášterních prostorách mezi Karlovým mostem a Pražským hradem. Nastalo období, kdy se mohl Mirek doslova kreativně vyřádit. Po malé pauze následuje další parádní destinace. Mirka totiž oslovil Ricardo Luque a začíná etapa Aromy, ověnčená mnoha vavříny. A teď? Dalším krokem bylo vybudování vlastní restaurace. Proto si Mirek našel specifický prostor, letiště aeroklubu Mladá Boleslav. Prostorný podnik plný světla od listopadu 2015 nabízí vytříbenou středomořskou kuchyni, kterou tento vynikající kuchař tolik zbožňuje a kterou rozmazluje své vděčné hosty. Vítejte v Mladé Boleslavi v mojí restauraci MG. Je nám ctí, že vás zde bude doprovázet právě Mirek a věříme, že si jeho erudovaný pohled, kombinovaný s velmi praktickými tipy, i vy oblíbíte.